Žádný mužskej? Ale chlapi, pojďte ke mně, prosím, prosím. Ještě nějaký? Tady. Ale pojď sem taky, prosím. Pojď taky, ty s tím telefonem. Tady. Pojď nahoru. Čau. Jak se jmenuješ? David. David, jsi dneska hrál fotbal? Vyhráli jste? Ano. Takže zítra finále? Ano. A ty? Taky. A vy jste spolu v týmu? Ruči, a kde je ten, co vím? Ty jsi Vyměk? Ty jsi taky hlásil, tak pojď. Ne, to pro mě je to. Hele, já jsem takyž vybral pro vás kartu Láska v housce, ale potřebuji, uděláme nějaký jako tanec třeba nebo tak, protože tady cena není. A víš, když bude zpívat, tak tady uděláme nějaký bordel prostě. Pusťte nám to, my vám to ukážeme. Já vím, co chceš, no jo, ale nabídka určuje poptávku.